Stihla jsem už pár ledovců tady na Stelviu. Měli jsme v plánu sice místo tohohle ledovce tady být ve Švýcarsku v Sassve, ale kvůli karantény se nám to jaksi nepovedlo, aby jsme nestíhali dřív odjet. Už cítím, že se vracím tam, kde jsem skončila. Ještě si nemyslím, že tam jsem, ale už cítím, že se to blíží, že už třeba některé jízdy jsou záblesky toho, jak jsem jezdila před zraněním. Ráda bych určitě trénovala v říjnu někde v Rakousku, pokud to umožní podmínky. A pak bych ráda jela co nejdřív na sever, ale jestli do Švédska nebo do Finska, jak to bude,